Haja, zdraví vás Toolmaker a nebo jeden z Incredible Ninjů. Vítejte u mého kratšího informačního videa a v tomhle videu bych vám chtěl říct něco o tom, jak budu natáčet, jaký série budu natáčet a popřípadě něco okolo toho. Takže já jsem nad tím přemýšlel a asi bych natáčel nějaký ten Minecraft, nějakou tu survival mapu nebo tak něco a to by vycházelo. To bych řekl, že by mohlo být docela často, protože mě nic jako tak, něco jako, co bych vytával, často nenapádalo. Single player se mi nechce a to natáčejí všichni, tak asi takhle. Potom bych natáčel párkrát za týden nějaký ty debilní hry, nějakýho toho agenta Huga nebo tak něco. A potom bych točil možná nějaký vlogy, nějaký challenge nebo nějaký denní vlogy, něco takového. A ještě samozřejmě nějaký ten multiplayer, takže asi budem točit Vovko s Fidorem a Buranem. A potom ještě bych točil asi LFD s Blackoutem, s druhým ninjou a ještě bych s ním asi točil Techit. A to je asi všechno, co máme jako v plánu. Možná tam ještě něco přibyde, možná z toho ještě něco ubyde, to uvidím, když tak vám dám vědět. A to je ode mě asi všechno. On taky udělá nějaký video o tom informační, co bude natáčet. A já se s váma prozatím loučím a zatím čau.